Chleba je svatý. Voňavá kůlčička, měkoučký střed. Chléb je jedním z největších darů, které nám země dává a měli bychom si ho vážit. Je to náš denní chléb. Poznal to i jeden čeledín, kterému každá práce smrděla. Nic ho pořádně nebavilo, z ničeho neměl potěšení a obzvlášť nerad jezdil s povozem přes hřeben jeseníků. Byla to totiž obrovská dřina. Jeseníky jsou vysoké hory, cesty byly plné výmolů a kamenů a čím výš se člověk vyšplhal, tím horší cesta ho čekala. Na dobré silnice si museli jeseničtí ještě dlouho počkat. A tak vždy, když Čeledínovi zrovna taková práce připadla, šlo mu to pomalu, hlasitě nadával a nebohé koně nemilosrdně bičoval. Jednou dostal za úkol dovést vůz plný chleba z horního domašova, který leží v údolí řeky Bělé, až na druhou stranu hor, kde zrovna řádil velký hlad. Proč nežerou kameny, když jsou tam tak hladoví? Mrmlal, když s nechutí zapřahal koně k cestě přes hory. Vraníci si tvrdě razili cestu přes rozbahněné louky a cesty. Déšť sužoval kraj celé toto léto a způsobil tak mizernou úrodu, která mohla zazmiňovaný hlad. Čeledín pobízel koně tvrdými údery, až se třásli vyčerpáním dál a dál, zas a zas je byčoval, až měli hřbet plný krvavých šrámů. Netrvalo dlouho a vyškrábali se až k prameni u vřesové studánky. Muž nechtěl ztrácet čas odpočinkem, nevítaný úkol chtěl mít co nejrychleji z krku, vyčerpaná zvířata však nebyla schopna dalšího kroku, bezmocně stála a nechala se bičovat. Čeledinovi bylo jasné, že takhle se koně brzy sesypou. Tuho napadl ďábelský plán. Aby se dal povoz opět do pohybu, potřeboval by mít podkoly pevnou cestu pěšně začal z vozu vykládat chléb a jeden za druhým ho klást do rozbahněné silnice. Když vůz zcela vyprázdnil, zařval hie! Yeah! Když v tom najednou hřeben jeseníků přikryla hustá mlha a oblaka uvěznila i čeledínů v povoz. Vzduch začal výřit, vítr olizoval skály a česal louky, záhy přišly i provazy deště a začalo hřmět. Bouřka trvala celou noc. Když se mlha ráno zvedla, odkryla polámané smrky. Jehličky na poničených větvích se třásly. A na místě, kde v noci stál čeledínů v povoz, nyní čnělo několik skal. Voskovy kameny tu ostatně stojí dodnes. A kdo se na ně dívá pozorně, čeledína i jeho vůz v kamenných záhybech snadno rozpozná. Zpráva o neštěstí se rychle rozkřikla. S krutým čeledínem však nikdo moc neměl slitování. Co se stalo s jeho nebohými koňmi, není tak docela jisté. Část místních tvrdila, že se druhý den živy a zdrávy vrátili domů. Podle jiných si je vzal do své říše duch zdejších hor Pradět, a krmil je tam zlatými klásky a dalšími laskominami. Někteří jsou ale přesvědčeni, že v záhybech voskových kamenů jsou vidět i úzdy a koňské spřežení. Jenže kdo tomuhle věří, ten nezná dobrého praděda. Proč by měla nevinná zvířata skamenět? Chléb je jedním z největších darů, které nám země dává. Je to náš denní chléb. Chléb je svatý dnem i nocí potřebnému ku pomoci není li má smrt nás v moci